za mlhou hustou tak, že by se dala krájet, a dost možná ještě dál, je rybníček Brčálník. Na první pohled je docela obyčejný, ale už na ten druhý tam uvidíte podivuhodné věci. Tedy jakože se Rákosníček jmenuji, zdá se mi, že se dole něco děje. Svítí sluníčko a kolem stojí v hustém kruhu topoly. Než vám klesnou víčka těsně před spáním, uvidíte večerníčka, jak se uklání. Pokud vám není moc, dobrý večer, dobrou noc, zamává čepičkou.